Tak anketní otázka, co jste dělala 17. listopadu 1989? Možná koukala na večerníček, mě bylo 5 let, takže těžko jako vzpomínat na něco, co se týče revoluce. Já na to vzpomínky bohužel žádné opravdu nemám. První vzpomínky na to máte kdy? Asi až když jsme začali tyto věci řešit ve škole a když už jsme se o těch věcech učili. Mně to totiž přišlo jako samozřejmost, že vlastně vyrůstám v demokracii, dá se tak říct. A v těch 5 letech, jaké jste měla třeba hračky, co jste měla nejradši? Já jsem stavila ráda takový ty kostky a tak. No, takže jako nic, žádný holčičí věci to nebyly, jako rozhodně jsem neměla panenky. No, člověk si to uvědomuje až v mnohem pozdějším věku samozřejmě a já si myslím, že bychom vám jako vaši generace měli poděkovat, protože naše generace už nemusela říkat soudruhu učiteli, soudružku učitelko a mohla studovat, co chtěla, mohla cestovat, zažívat vlastně úplně jiné dětství a jiný život, který vlastně se nedá srovnat s tím, co bylo předtím.